stylista může mít v hlavě 1000 možných nápadů, ale vždycky je potřeba vybrat ten, který nebude tolik na silu. Pokud se ta žena v něm nebude cítit a nebude umět ho nosit, tak to nemá úplně smysl. Myslím si, že dobrý stylista umí tohle, odhadnout toho člověka, aniž by ho nějak déle zkoumal, aniž by s ním potřeboval trávit delší čas. Myslím, že každý stylista mi dá za pravdu, že ten nejkrásnější pocit je, když oblékne ženu, která se doposud o modu vůbec nezajímala, nebo si nevěřila, nevěděla, jak se obléci, a když jí vymyslí nějaký outfit a ona se poprvé uvidí a úplně je rozzářená z toho, jaký to sluší, a to je to nejhezčí zadosti učení, co stylista může dostat. Ta práce s lidmi a vidět ty proměny a to, jak ty ženy si díky oblečení třeba začaly i věřit. Udělej krok do světa módy, přihlaš se do bitvy stylistů.